Čau, Sandra. Čau, Emily. A no? Jsme asi tam u tohoto videa. A dneska je tu už třetím rokem, zase rok po sobě. Video, kde zachraňujeme Dčko. Tentokrát se to jmenuje Spravte to. To. My vám tady teď dáme... Spravte to, to. To jenom, spravte to. To. Aha. Teď vám tady dáme hezky ukázky, co jsou na Dčku, kde vám tam pan Vrtulka řekne, co se stalo. Spravte to, to. Tyjo, dějou se tu ty nejpodivnější podivnosti. Tohle je celkem fajn. Ale tohle zas moc ne, no. Duha se odfepila na jednotlivé balony. Až punti se nafoukly jako balóny. A já z nějakého důvodu umím hrát jen na tu elektrickou kytaru. Neví tady někdo, co se to tu děje? Já vím, co s tím je. Je to rozbitý. Tak, aspoň tady hotovo. Spravte to, to! Ano, něco by se tu patrně mělo opravit. Tak tedy, spravte to, to! My už jsme si pro první kód byli, takže teď vám tady dáme ten záběr. Slej, Ondro, slej, musíš tím zamávat, tak takhle, slej. Teďka jdeme to do druhé. Ano, my už jsme tady, teda byli jsme tady prostě na kolech, byl to že horor, ale let's go najít to, slej, my už jsme to viděli, jsme přišli a nevadí. No nic, jsme to tu hledali snad. Dlouho. Ale to byl strom nějaký, ne? Ne, nevím. But it's here, down there. Downstairs? So let's open it, come here. Potom to budeme zadávat až na konci skoro videa. Je to zajímavé heslo, jdi se klouzat. Lec podepsat se Slejmanko. Slejmanko. Podepíšeme se na obě? Jo. O. Jsme na nějakou prázdnou stránku. To srdíčko, hákaš. Můžete tady vidět, dali jsme tady autogram. Kdykoliv kam jdeme a jsme ty papírky, tak dáváme autogram. Takže kdo bydlíte tady v stejném městě, nebo tady budete mít výlet, dokud to tady bude, kdo to je? Dokonce prázdnin, no. No, asi dokonce prázdnin, tak máte šanci si třeba utrhnout náš autogram. A nebo prostě se třeba vychutit, nebo že hej, viděli jsme Ondru a Nelly. Na papíř. Jedeme si prožít dva kódy, dneska to chceme stihnout všechno a to máme za sebou. A pak na konci prázdnin se zase zahrajeme na Dčku tu hru. Jako každý rok. A vyjde to zase 31. srpna jako každý rok. Uvidíme se na další destinaci, slej. Další destinaci, slej. Slej. Dvakrát otáčím se sem na první Dčku. Jsou? Seču na ruku. Ču na ruku. No, no, no. My se vám odsáváme asi až na místě, protože tady není nic zajímavého, je to kopec. Tam si jde nějaký borec, porka, já nevím, má to klobučík. Ondro, pozdrav. Aspoň. Na rozloučenou, než se budeme. Podle application, už jsme skoro tam, jsme tady ta tečka a jenom budeme tady a tady je to zelený. Jo, nebudu to rozklikávat. My jsme plánovali, že tady dojdeme tak 14.30, což je za necelých 40 minut, jo? Už 37. A my tam budeme o 10 minut dřív. O 20 minut dřív. Ne, i dřív. 20 minut, no, je to možný. Ty lidi na těch mapách. Ty lidi na těch mapách musí chodit procházkou chůzí jak šneci, kámo. Tak Ondra, když má přijít na stáz a jde si. Imagine, já jsem ráno přijela tím busem, ne? A on si jde za mnou. A tak si šel pomaličku, ne?
Já po brachu tak spěchám, ne? Když jsem přijala, spěcháme. Když už vidím, tak jako nemá smysl už spěchat, že jo? Ty jsi nespěchal vůbec podle té polohy. Co? Zarec, barec. Čusik, busik. Já jsem Čusik. Hej, ho. Za velkou levotočivou zatáčkou, což bude asi tahle. To je pro taková velká levotočiva. Odpočívá starý smutný kmen. To bude asi tohle. Lípy. A nezapomeňte, že kopřiva je bylinka. Ve skránce najdete součástku. Telegraf. Tam bude nějaký telegraf, kámo, cože? A few moments later. Kámo, to je horší hledání jak v tom parku, protože tam jsme aspoň věděli ten stánek. 2000 years later. My jsme to hlavně zase prošli. No asi. 6.5 hours later. No mě, my už jsme zase zatím. Jsme to na druhé straně ještě. Ne, to by mělo být na ty levý. 3 days later. Nebude to tady tohle? Před náma? Toto? Aha. Odpočívající smutný kmen? To nebude rostoucí strom. No. To je popadla kopřiva, ale. Juj. Já se kouknu ještě tady za tenhle, ale podle mě to bude tady to velké. Vidíš tu nějakou schránku? Because I don't. Nezapomeňte, že kopřiva je blinká, spojím se jít do kopřiva. Protože... A few inches later. Tam. I see. Brácho, čum, jak s náma vy***li. Šáhneš pro to? Já bych to rychle vyfotila, podepsala se a šla to tam. Tak to podrž. Jo? Vidět vůbec ale. Máš to? Yes. Ukaž, pojď. Jsi zůstala? Let's go. A rychle pryč. Pryč. Ty poran. Oh yes, jsme pryč. Ještě můžeme do Sovince, tam je taky červený. Nebo Štenberg. No nic, mějte se krásně. Mohelnice, Zábřeh. No. Jsi vypínat, že pitlu, ne? Jak se to vem? Pipo, oh no, vypínat. Hodno, najedeme se teda do hesla. To je tak hejpa. Let mi vytáhneme moje kódy. Juk. Odešlat. Odešlat. Nice, a máme 4 hesla. Jde po dráče. No tady nějaký samolepky, které si teď nebudu. No a my jsme zadali hesla. A to bude pro dnešek všechno. Ano. My se uvidíme zase až u hraní té hry. Ano. So, možná budou nějaké updatey, uvidíme. But who knows? Je to bol zbytý. Spíš ne. Je to bol zbytý. A uvidíme se, když tak už u hraní té hry. So, ano. Zatím čus. Čus.